Na spartakiádním stadioně v Olomouci si tentokrát dali dostaveníčko motoristé. Zásluhou Svazarmovského automotoklubu 1. máje z Olomouce se zde uskutečnila burza náhradních dílů pro motoristy a modeláře. Přestože se podobná akce v tomto rozsahu v hanácké metropoli uskutečnila poprvé, zájem byl nad očekávání velký. Během dopoledne celý areál navštívilo více než 4 000 zájemců o koupi nebo prodej náhradních dílů, příslušenství i ojetých vozidel. Pořadatelé tentokrát nezapomněli ani na nejmenší, když spojili autoburzu s náborovými závody v bikrosu. A tak se dá říci, že ze svazarmovského dopoledne odcházel každý spokojen.